Vidíš, že jdu do pokroně? Já nevím, já si musím dneska si to ani jednat. Double froňo. Fráňa. Dej tam to mi nějaké double rodeo. Dobře jsi to skočil, úplně clean. A jenom jedna kula mě bolí. A jau. Jak kdyby mi někdo kladivem dal. Do ty. Ale jenom ksicht, vole, nic jiného. Go!
Malý je. Nedám dvojky ani za hovnu. Malý je. Nedám double ani za píč. A tak to se asi nespadil. Co? To se nespadil. Jo, no. Teď jsem aspoň zajel do té vody. Jde mi, já jsem trochu na obrazu. Jo? Nechci tam něco toho. Přeletit do dálky. Pořádný spring, vole. Go Tommy, go Tommy. Ale dobrý ten, dobrý drive. Právě že... Tak když to spojíme, tak máme každý dvoje. Mám bůhu v mozku. Dostal si pětku do hlavy? Thank you.
prasku. Skákat. Zde je na pravdu nulová. Ale skákat jsi Takže to je to, co jsem
debilní pocit úplně. A není lepší se na tohle nerozumět? Jsem vůbec nevěděl, kde jste. To byla to všechny prachy do kouku. Ne, to je úplně debilní. Ale tady můj mám být nejaký, vole. To je humor. Taky malem takhle, no tak. Co? To je můj Johnny. Namazaný kremem. Dal jsem já nevím kolik. Oh, můžu přový bok. Ach jo. Tak co mi tady? Vymyslíme. No diving! Good job! The air up! Ach jo! Aaaa! Bistrzeci! Nemáš tak jo! Kolik hodin prosím tě? Co? Thank you.
tohle dne věděl. Komu tam máváš, že jsi dobrý? Na stole jsou klíče. Na stole. Na stole. Dej tam asi 30 těch stolů, no? No to je závod tohle, ty vole. Ještě máme 4 minuty. Natačíme jí pro dláček. Uhu! Co? Budi. Je to natačí celou dobu jít pro dláček a tak? Okay. Já.
Bylo světočené. Tak počkej. Já ještě máš 48 vteřin. Poslední prdelec nakonec.